Nevím, jestli budete takhle tleskat, až skončím, ale já mám takový docela nepěkný úkol popovídat o právu. Dřevostavby, zrovna tak jako všechny ostatní stavby, mají samozřejmě mnoho úskalí. Jenom když se podíváte, kolik máme stavebních úřadů, kolik máme speciálních stavebních úřadů, vojenských, báňských, ministerstev, a tam pod tím máte vyjmenovány všechny speciální, na které se musíte čas od času obrátit podle toho, co hodláte stavět. Už jenom když vidíte tenhle výčet, tak to nikoho dvakrát nepotěší. Když se dělala, nebo když začínala rekodifikace stavebního práva, tak bylo potřeba zmapovat veškeré problémy. No a Česká republika je taková poměrně výjimečná v Evropě, protože jenom když se podíváte, já to ani nebudu všechno citovat, tak to jako ta stavařina jako taková je obsažena v 85 zákonech a předpisech. Já se přiznám, že neznám člověka, který by všechny tyto předpisy i mohl znát, protože si myslím, že to v lidských silách není. A my to máme tak, že pokud se vyskytne nějaký problém, vymyslíme zákon. To samozřejmě má i nějaké problémy, protože když se podíváte, kolik těch druhů řízení je, od těch přírodních s EIO a podobně, tak opravdu jsme se nemohli dostat nikam jinam než na 156. místo ze 190 hodnocených zemí v tom žebříčku. My máme už i v těch dotčených orgánech, máme jich více než 40 a různých těch stupňů, máme mnoho projektových dokumentací, máme mnoho druhů řízení a v podstatě se zjistilo, že už je to taková džungla, že se v tom nikdo dvakrát nevyzná. Musí tedy dojít k tomu, aby se zjednodušilo to povolovací řízení. My to všichni chceme, všechny strany to mají ve svém programu, všichni víme, že to je bezpodmínečně nutné. Ale ve chvíli, kdy to začnete řešit, tak se nachází zase mnoho takových protivenství, která k tomu přijdou. To znamená, že by mělo dojít k jednomu jedinému řízení. Jinými slovy, bude vypracována projektová dokumentace jedna jediná, kterou potom předložíte stavebnímu úřadu a ten tu stavbu povolí. Nebude žádné územní řízení, stavební povolení a tak dále. Takže bude povolená stavba a pak kolaudovaná. Ve výsledku to znamená, že ta projektová dokumentace bude muset být také kvalitní na to povolení stavby a následovat bude sice prováděcí projektová dokumentace, nicméně žádný úřad ji nebude kontrolovat. U nás to chodí teď tak, aby se odevzdávaly ty práce včas a v řádných termínech, tak se začne projektovat. My víme, že tam toho ještě více jak polovinu nemáme, ale dáme to na úřad a on nám musí potom psát, proč se mu to nelíbí, co by ještě chtěl, kde to je napsáno, a tak se to postupně dotváří a běží lhůty. Takže bude samozřejmě povolována jenom jedním řízením ta stavba. V čem je další velké kouzlo, je snížení nebo v podstatě zrušení všech těch různých druhů řízení na jiných úřadech, to znamená, že ta agenda bude koncentrovaná do jednoho úřadu, to znamená úřadu stavebního. My tedy si musíme zvyknout na to, že ty dotčené orgány, oni v podstatě sice nebudou jako zrušeny, ale ti lidé budou moci dobrovolně přejít pod stavební úřad. My jsme se maloučko i poohlíželi po sousedních zemích, protože nemá cenu vymýšlet něco, co už někdo dávno vymyslel a kde to běhá úplně bez problému. Nejblíže nám je Bavorsko, protože hustota osídlení je přibližně stejná jako v České republice, máme také nějakou společnou historii. No a když jsme se dívali, oni začali kategorizací staveb, nebo začali, dopracovali se k ní a my po ní velmi toužíme. Oni mají 5 kategorií těch staveb a to zatřídění je velmi jednoduché. Když se potom podíváte, tak je to dáno v podstatě tím, jak jsou veliké ty stavby, k čemu potom i slouží, k tomu je ta další jako definice. Nicméně to požárně bezpečnostní řešení se předkládá jenom u speciálních staveb v 5. kategorii. Já bych jenom dodala, že v tom Bavorsku dostanete stavební povolení nebo respektive povolení té stavby do 3 měsíců a je úplně jedno, co hodláte stavět. Že to u nás trvá 5,5 roku v průměru, to víme naprosto všichni a víme také, proč to tak je.
Co se týče ještě toho Bavorska, tak tam skutečně se předpokládá spolupráce s hasičským záchranným sborem jenom v těch nejvyšších druzích staveb, těch nejvíce jako bezpečných, kde skutečně ty hasiče k něčemu, nebo k něčemu my je vždycky potřebujeme. Já jsem taky bývalý profesionální hasič, tak vím, že je to nutné. Ale tady je to ještě o něčem jiném. Tady je to o zodpovědnosti každého projektanta, aby už tu požární bezpečnost staveb pojal od samého začátku sobě jako zavínko a nečekal, co mu který úřad nařídí. My máme pořád ještě takovou českou národní zvyklost, že si myslíme, že pokud dostaneme razítko od úřadu, tak už je všechno prima, hura, budeme stavit, tak jsme si vždycky přáli. Ono to tak není ve světě a není to tak ani v České republice po právní stránce, protože právní bezpečnost nemá, nebo právní odpovědnost nemá žádný úřad, ani stavební, ani hasiči, ani památkáři, hygiena, nikdo jiný. Mají jenom výrobce, projektant, zhotovitel a dozor. A my si na to budeme muset zvyknout. Mě docela zajímalo, že když tady tak všechno strašně dohlížíme, máme všude ty dozory a dlouho nám to trvá, všechny úřady to zkoumají a máme jich opravdu nadmíru, tak mě zajímalo, jak hoří u nás a jak hoří v Bavorsku, byla jsem velmi překvapená. Protože to červené, to je Česká republika, to modré je Bavorsko a ono tam hoří méně jak u nás, nebo téměř srovnatelně. A to i za tu cenu, že tu stavbu povolují velmi rychle a téměř bez dozoru státu, protože to tam je o té odpovědnosti projektantů, výrobců, zhotovitelů staveb. No a proto tedy došlo, ono to gradovalo samozřejmě nějakou chvíli a došlo k nějakému usnesení vlády České republiky, kdy bylo potřeba říct, že takhle to dál nejde, že musí dojít k nějaké radikální změně, ale ta změna není teprve rok nebo dva, jako k té změně už se schylovalo poměrně hodně dlouho. To znamená, že byl zadán úkol vypracovat a předložit vládě do 31. ledna jako návrh nového stavebního zákona, který by měl být účinný v roce 2022. Ono se to ještě maloučko posunulo, v podstatě teď vrcholí ta poslední verze paragrafového znění stavebního zákona, bude se to schvalovat letos s tím, že pokud to všechno příští rok dopadne dobře, myslím tím sněmovnu a senát, tam víme, jak to bude, takže se určitě bude zákon vracet, bude se znova projednávat a v podstatě už by měl být nastartovaný od roku 2021, tak aby mohly vzniknout ty úřady a aby se postupně konsolidovaly. No, co je cílem? V podstatě my máme strašně moc norem, máme strašně moc zákonů, předpisů, to jsme si říkali hned na začátku. A cíl je koncentrace do jednoho předpisu. To znamená jeden stavební zákon, který nebude mít současných 360 paragrafů, ale tak zhruba 180. A to další rozpracování bude následovat v prováděcí vyhlášce. My máme samozřejmě i velmi složité předpisy. Na to, aby bylo možno takhle rychle pracovat, aby se mohli projektanti dobře rozhodnout, tak víme, že nějaká kategorizace těch staveb bude muset přijít a víme, že tak složité normy, ve kterých se vyzná opravdu jenom ten zkušený projektant, tak musíme zjednodušit pro ty stavby, kde nám o to ani tak nejde a dát jasné taxativní požadavky, které budou také vymahatelné. My, jak už jsem říkala, nemáme problém s množstvím předpisů, my máme obrovský problém s vymahatelností těch předpisů a to je velká bolest celé České republiky a i pro ty zahraniční investory je to v podstatě málo stravitelnou záležitostí. To znamená, jak už jsem říkala, bude jedno podání. To jedno podání může být i elektronickou cestou. Existuje už na to vypracovaný takový interaktivní formulář, který vás nepustí dál, dokud nezadáte všechny požadované údaje. No a v podstatě se předpokládá, že to budete moct podat klidně i na poště a výsledkem bude jedno rozhodnutí s tím jedním razítkem. Důležité je, že všechna ta hlediska, která jsou potřebná, zajistí stavební úřad sám. To znamená, že žádný stavebník nikam nebude běhat, prostě podá tu žádost a bude mu vydáno rozhodnutí, buď takové nebo makové. To znamená, že ty úřady se budou muset sjednotit. To asi bude bolet úplně nejvíce lidí, nicméně jinak to ani nebude možné. Definitivně je rozhodnuto, že bude zřízen nejvyšší stavební úřad, pod který budou potom patřit krajské stavební úřady s detašovanými pracovišti v obcích. Slyšela jsem jednoho pana senátora, který velmi pochybovačně pravil, že určitě by
nechtěli žádné obce mít na svých úřadech nějaké stavební úřady, když nebudou jejich zaměstnanci. Opak je pravdou, a už dneska, i když zákon ještě není ani předložen, tak jako, jak jsme si přáli, tak už se dneska ozývají obce, které jsou vstřícné vůči svým obyvatelům, vůči svým občanům, chtějí tu obec rozvíjet a žádají, aby u nich to detašované pracoviště bylo. No a všechny ty dotčené orgány budou tedy integrovány do stavebních úřadů. Tím totiž i padne taková ta argumentace, že my bychom vydali v požadované lhůtě to stanovisko, nebo vyjádření, nebo rozhodnutí, a teď ještě my těch druhů máme strašně moc, takže my to nemůžeme vydat, protože tady máme jednoho člověka na strašně moc velký obvod a on jede na dovolenou, nebo onemocněl, nebo je paní na mateřské dovolené. Tím, že bude koncentrace do jednoho stavebního úřadu, tak v podstatě bude možné i vykrýt takovéhle situace a budou moci i splnit všechny ty úkoly, které jsou od nich žádány. To znamená, že dojde k delimitaci těch zaměstnanců a dislokaci úřadů. Především přejdou práva a povinnosti na ten jeden stavební úřad a personálně bude muset tedy vejít do toho režimu státní služby. Nikdo nikoho nemůže nutit, každý se může rozhodnout svobodně, jestli do toho hodlá vstoupit či nikoliv. A tady bude potřeba i srovnat finance, to znamená, že minimálně to, co ten člověk měl, musí mít zajištěno, že minimálně toto bude mít i dále. No, ta odpovědnost úřadů a úředníků sice právně existuje, ale tady je důležité, že ta pravomoc a i přímá odpovědnost, myslím tím ne za kvalitu projektu a za kvalitu toho provedeného díla neboli stavby, bude vždycky na té úřední čině na stavebním úřadu. Tak bude existovat nový stavební informační systém, to znamená, že tam se bude moci každý dopídit k těm informacím, které pro svou práci bude potřebovat. Správcem toho stavebního informačního systému bude stavební úřad, no a součástí bude portál stavebníka, geoportál územního plánování, evidence projektové dokumentace a pasportu a evidence záměru. V podstatě už tyhle ty geoportály, tak jak je to možné, tak se už plní, protože víte, že územní plánování, tak jak se tvoří územně plánovací dokumentace, jsou digitalizovány a jde jenom o to, kam budou vkládány. Portál stavebníka by měl být také i pro toho stavebníka velkou výhodou, protože by měl vždycky jako pomáhat tomu človíčku tak, aby neměl problémy s tím, s čím se potýkal do dneška. Tak v podstatě ten stavební úřad, když to velmi zjednoduším, dostane-li to zadání, dostane-li žádost o povolení té stavby, tak ten den mu začíná běžet lhůta a tam, kde bude ještě nějaký dotčený orgán a s největší pravděpodobností v podstatě je dohodnuto, že tím zůstane jenom pro určitý okruh staveb hasičský záchranný sbor, tak odklikne přístup k této dokumentaci, aby už zároveň na tom oba mohli pracovat. Zároveň tedy ten stavebník ale by měl mít právo oslovit ten dotčený orgán anebo vlastníka technické infrastruktury, aby se k tomu vyjádřil, bude-li chtít to vyřešit dopředu, a nebo požádat stavební úřad anebo ten dotčený orgán o předběžnou informaci. No a tímhletím geoportálem také bude moct i žádat o povolení té stavby. Tak ten geoportál se povede bezplatně, bude samozřejmě umožňovat dálkový přístup, protože jinak to nemá žádný smysl. No a v podstatě všechno to, co se děje v tom prostoru té stavařiny, tak by měl ten geoportál umět obsloužit. No a mělo by to být tedy i s možností využívání všech aplikací a informačních systémů. Hodně se sáhne i do územního plánování, protože je důležité, aby tam nemohly vzniknout takové nejasnosti, k jakým dneska dochází, a územní plány by měly být i vydávány jako rozhodnutím. No a sáhne se také do justice, aby nebylo možné nějaké rozhodnutí úřadu shodit en bloc, ale bude se vždycky muset u soudu specifikovat, kde, v čem ten problém nastal, a řízení poběží dál a odstraňuje se jenom ta vada.
Tak slyšela jsem takové věci, jako že ten nový zákon neřeší vodu, neřeší příjezdy, ona to vůbec není pravda. Už jenom v těch paragrafových změních, které jsou na světě, tak je tam napsáno, že musí umožňovat zásah požární techniky a že také musí mít i vodu, aby bylo čím hasit, pokud to tou vodou půjde. Tak, co se týče technických norem ve stavebnictví, my víme, že je máme nezávazné, ono to tak musí být, nicméně bývají tím vyšším právním předpisem v určitých případech zezávazněny. Protože už existuje judikát, kdy bylo kritizováno, že se za normy platí a ty přístupy jsou poměrně docela drahé, tak se schválením a nástupem tohoto zákona budou, prosím, ty normy přístupné bezplatně. Tak, pokud bude docházet nebo bude potřeba nějakou výjimku vyřešit, tak vždycky o ní bude rozhodovat jeden jediný subjekt a to bude stavební úřad. A rozhodnutí o té výjimce bude i součástí rozhodnutí o záměru. No a teď k těm lhůtám, které se mnoha lidem nebudou líbit. Já jsem proslula v Hradci Králové tím, že jako bývalý projektant, jako bývalý investiák na velkých průmyslových stavbách jsem vydávala stanoviska na počkání a velké stavby, myslím tím velký obchodní dům nebo něco výrobního, rozsáhlého do týdne. Já jsem přesvědčená, že jiný čas ani na to naprostá většina těch úředníků nemá a považovala jsem za výhodu, že pokud ke mně přišel pan projektant a v podstatě obhájil svou práci, tak tím především vzdělával i mě jako úředníka, protože kdybych to četla 100 let, ty normy, tak se nenaučím to, co se naučím s tím projektantem, který to umí lépe než já. Nicméně teda to, co už bylo prezentováno ve sdělovacích prostředcích, to znamená, že dotčený orgán do 30 dnů vydá své vyjádření, bude to vyjádření, nebude to žádné závazné stanovisko tak dále a pokud nevydá, má se za to, že nemá námitky a se vším souhlasí. Stavební úřad, jak vidíte, tak tady má taky poměrně šibeniční lhůty. On je tam má dnes taky, jako v tom stavebním zákonu, ale tím, že se vrací projektové dokumentace a neřekla jsem, že i to podání té projektové dokumentace bude muset vypadat maloučko jinak. Pokud jste přišli někdy na katastrální úřad, tak víte, co vás potkalo na podatelně. Pokud jste přešli přes podatelnu, tak jste si mohli být jistí, že ten zápis do katastru nemovitosti dopadne dobře, protože pokud tam nebyly všechny náležitosti, tak vás s tím poslali domů. Takže my si taky na to budeme muset zvyknout, nicméně teda vidíte, že stavební úřad tady má také 30 dnů, když to bude složité, tak 60 dnů a když to bude nějak jako hodně a hodně lidí, tak to maximálně překročí na 90 dnů. Ve chvíli, kdy skončí tato lhůta, bude vygenerováno počítačem souhlasné rozhodnutí o umístění stavby. Také se tady prodlužuje lhůta, to znamená, že to povolení provedení té stavby bude trvat 5 let. Tak pokud to všechno dobře dopadne, no tak samozřejmě bude potom vydáno kolaudační rozhodnutí, až bude stavba dokončená. A co je zásadní, bude konec černým stavbám. Protože tady se říká, že dodatečné povolení bude moct být vydáno jenom tam, kde se prokáže, že jednal v dobré víře. Dobrá víra je známa z občanského zákoníku a to není o tom, jako že si myslíte, že to je prima, vy to chcete a baví vás to. Dobrá víra je v tom, že všechny podklady, na základě kterých jste stavěli, to znamená, když jste získali třeba nový stavební pozemek nebo cokoliv jiného, tak se vám jevil jako v pořádku ten doklad a nemohli jste vědět, že byl vydán podvodně. Takže soud bude zkoumat, jestli ta dobrá víra naplněna byla či nebyla a já si dovolím říct, že 99,9% případů povoleno nebude, protože tam tu dobrou víru prostě neprokážete. Ono to teďka docela vyhovovalo, protože se tím stavebník zbavil mnoha druhů různých řízení, zbavil se tím mnoha druhů projektových dokumentací a v podstatě se mu to vždycky vyplácelo, takže teď dostane flaster, bude to muset srovnat do původního stavu a povoleno to nebude. Já využiju ten zbytek času, který ještě mi zbývá, jenom k tomu, že může se zdát, že ta situace je příliš překotná, je to příliš revoluční a dokonce mi jeden človíček řekl, že je to tak strašně jednoduchý, že to nemůže fungovat. Ony ale fungují jenom ty velmi jednoduché věci a my víme, že na to, aby zrovna i třeba ty dřevostavby, které budou muset být dobře umístěny, tak aby byla ta stavba
povolena, protože pak už s tím nebude možné hýbat, a prováděcí dokumentace jenom v podstatě dopracuje ty podrobnosti, tak víme, že ani neplatí ten argument, že jako my nemůžeme na to umístění stavby podle vyhlášky o dokumentaci staveb říct úplně všechno. Já jsem si přečetla dvakrát po sobě vyhlášku o dokumentaci staveb a garantuju vám, že to naprosto dostačující je, protože abych jako hasič mohla říct, kde ta stavba může stát, tak musím vědět, k čemu bude, z čeho bude, jak budou požární úseky, jaké budou odstupové vzdálenosti. To bez tohohle všeho nedokážu vůbec říct, jak je to s přístupem pro hasiče a jak je to s požární vodou. Dřevo, já potom volám více jak 25 let, tvrdím, že je nešťastně hodnoceno, v podstatě nejsou respektovány jeho specifické vlastnosti a ty dobré vlastnosti. A tak, jak už to tady dneska jednou padlo u pana docenta Kuklíka, tak ty odstupové vzdálenosti jsou úplně jiné od otevřených otvorů, jiné od těch stěn. A mým velkým přáním je, abych si ještě dožila toho, že ta stěna ze dřeva, která bude řádně odzkoušená a bude odzkoušená ne DP 1, 2, 3, ale bude odzkoušená na to, co skutečně vydrží a bude-li prokázáno, že ty vlastnosti skutečně má, abychom i tyto záležitosti přehodnotili. A když už teda všichni přetáhli, tak poslední věta. Přišel za mnou jeden výrobce, který vyrábí rodinné domy na klíč jako dřevostavbu už mnoho, mnoho let. A když to všechno začínalo po revoluci, tak mě žádali o radu, jestli si to mají nechat odzkoušet nebo ne. Já jsem je teda po dvou hodinách přesvědčila, aby to udělali, protože to jejich uplatnění na trhu pak bude daleko lepší. A oni mi po těch zkouškách přišli poděkovat, přišli s kytkou a říkali, paní Nohová, hrozně děkujeme, nás to samotný překvapilo, protože když se to začalo pálit a když jsme to začali zkoušet, tak ty obvodové stěny, které měly ty úžasné vlastnosti, vydržely více jak 3 hodiny a pak nás to přestalo bavit, tak jsme šli do hospody. Jo, takže jsem přesvědčená, že až se nahromadí všechny ty zkušenosti i z těch zemí, které už to odzkoušeno mají a přežene se to přes naše zkušební předpisy, že ty stavbičky ze dřeva dokážeme posunout dál a jsem hrozně ráda, že po mně bude mluvit i naprosto skvělý, výsostný profesionální hasič, kterým těm ohýnkům jezdí a možná, že mi i potvrdí, že na rozdíl od oceli a jiných materiálů, on pokud to umí přečíst jako i velitel zásahu, tak ještě ví, kdy tam ty kluky má poslat a kdy už to není možné. A to je velká výhoda. Děkuju vám. Thank you.